V Mladé Boleslavi se konal už 39. ročník dětské noty 2012. Autorskou soutěž písniček pro děti hostilo tentokrát Městské divadlo. Ve hvězdné porotě usedl hudebník Petr Malásek, zpěvačka Radúza, Xindl X, Jiří Šlupka Svěrák, primátor města Mladá Boleslav Raduan Velaty a jednatel firmy Škoenergo Vladimír Handlík. Právě město Mladá Boleslav a firma Škoenergo patřili opět mezi hlavní sponzory celého projektu. Tak já jsem na dětské notě už již několikrát a musím říct, po každé se mi ta dětská nota velice, ale velice líbí a určitě bude mít i do budoucna velmi výraznou podporu města Mladá Boleslav. My jako Škoenergo podporujeme dětské aktivity, školní aktivity a nám do toho ta dětská nota už několik let pasuje. Já mám ohromnou radost, že letos bylo jedno z témat létání, protože Metoděj Vlach právě dneska má 100 let. Dneska je to 100 let, co letěl. Takže my jsme tomu pomáhali i po té stránce letecký a ono to na tom bylo vidět. A letos ty písničky byly opravdu kouzelný. Já jsem seděl poprvně v životě v porotě a bylo velice těžké se rozhodnout, která písnička je první a která je desátá. Pro mě to bylo komplikovaný, protože všechny byly moc hezký a celá ta atmosféra toho souboru, který je s obrovským nasazením ty písničky zpívá, to je prostě kouzelný a já si myslím, že to musíme podporovat i do budoucna. Celkem bylo letos přihlášeno 39 písniček od 43 autorů. Postoupit ale mohlo opět jen 10 nejlepších. Tématem bylo letiště Paprsek. Tohoto tématu se museli držet všichni skladatelé. Odborná porota měla těžkou práci. Já jsem teda úplně šokovaný v pozitivním slova smyslu, protože tolik jako entuziasmu i kreativity nebo vůbec to, co předvedly dneska děti tady, o toho by se mohli letstarý profesionální divadelní soubory učit i letstarý muzikálový produkce, co jsou normálně v Praze, že jo, v těch velkých drahých divadlech, takže jako je to fantastický, co se tady děje. S Paprskem dokonce spolupracuješ nebo spolupracoval si, jak přesně? Jaká byla ta spolupráce? No, konkrétně Paprsek zpívá na třech písničkách na mý nový desce Láska, písních Casio, Štědrý večer nastal a Kůl v plotě. Mohla by taková spolupráce třeba v budoucnu někdy pokračovat? Tak samozřejmě možný je všechno, je to ještě daleko, že jo, ale zase než se bude točit další deska, to uplyne ještě hodně měsíců, ale jako určitě Paprsek je hodně šikovnej, tak je na nich, jestli budou chtít. Porota vybrala jako nejlepší píseň Vlaštovka od Veroniky Doudové. Tato slečna je přitom odchovankyně Paprsku a se svojí skladbou jednoznačně zvítězila. Já jsem vlastně v Paprsku taky zpívala, jako malá jsem účinkovala přesně na takových dětských notách. Vy jste tedy autorkou vítězné písně, jak ta píseň vznikla, proč zrovna Vlašťovka? Já jsem tu písničku skládala už před 8 lety, takže vlastně ze šuplíku. A proč Vlašťovka? Vlašťovka sebou nese spoustu poselství, myslím, že děti mají rádi vlházení vlaštovek, tak prostě jednoho dne mě to napadlo. Kam řadíte tento úspěch? To je asi největší úspěch v životě mým zatím. Na druhém místě skončila písnička Trampolína od Tomáše Haranta a Lukáše Hrabala. Třetí pozice patří Mořské přehlídce od Jiřího Vopálka a Jiřího Žáčka. Cenu diváků získal Létající koberec od Jana Steinsdorfera a Zuzany Novotné, kterým nadační fond Metoděje Vlacha věnoval let otevřeným letadlem. Letošní ročník dětské noty nabídl vyrovnané výkony a byl mimořádný. Je to ročník mimořádně krásných písniček, mimořádně vyrovnaných kvalitou a ročník, kdy jsme poprvé dělali v Městském divadle, čili jsme si zvykali na jiný prostředí, než jsme až dosud byli zvyklí, ale naštěstí se díky vstřícnosti personálu tady a díky všem okolnostem se to podařilo realizovat celkem úspěšně, takže jsem spokojený. Srovnání s ostatními ročníky snese, takže doufám, že ani učitelky, ani my nebudeme muset na závěr konstatovat, že jsme šli úrovní dolů. Zpěváci, co jsou v Paprsku nebo prošli Paprskem, jsou velmi úspěšní. Jak vy jste na to pyšný? Tak to víte, že jsem. Jsem velmi pyšný a z každého úspěchu mám radost. A mám radost i z těch, kteří třeba už v Paprsku nejsou, ale slaví úspěchy. Já to považuji za kus naší zásluhy a mám radost z toho, že se k nám vrací a že s náma trvale spolupracují a jezdí s náma třeba na soustředění a spolupracují nápadama, tvůrčí prací. Je to fajn. V roce 2013 se soutěž opět vrátí do muzea Škoda Auto. Nezbývá, než se těšit na 40. ročník a organizátoři slibují i velký koncert. Roman Klesa, první Boleslavská, Městské divadlo.